No to je skvělý, ta pračka přestala prát a já zase nemám účet. Dali mi vůbec nějaký? Je! Karlíku! To je nápad, svedu to na tebe. Víte, mě účtenku snědl pes. Jestli to není dlouho. A v něm někde ještě bude. Co je jinde problém? Jde u nás v Elektrovordu hned. Stále vymýšlíme něco nového. Proto všem držitelům naší věrnostní karty uschováme účtenky u nás. Elektrovord. Bez starostí.